Luxus. Prostor. Ticho. Vítejte na Vinohradech. Třípatrový mezonetový byt v nejvyšším patře svítelny. Vzdušný obývací pokoj nabízí designovou kuchyň s jídelním stolem. Klimatizovaná galerie poskytuje klid a ticho. V každém patře najdete ložnici s okny na jih a také luxusní koupelny s podlahovým vytápěním. Dále vás potěší sauna a fitness. K odpočinku poslouží zahrada, lodžie a venkovní terasa s výhledem. Bezpečnostní prvky jsou samozřejmostí. Přijďte zažít tu atmosféru. Budu se těšit na prohlídce.